Zdále z lidí, zdraví vás Big Mother a vítejte zpátky u hry Letopis na ně, Letopis na ně, Lev, Čarnice a Skříň. A zase to natáčím hned potom a chci do toho vnést trochu života, protože si připadám takový nudný, ano, a chci do toho víc života. Rychle, musíme probudit celý hrad. Petr bude potřebovat každičkou ruku. Tak, budeme muset probouzet celý hrad, ano. Tady je náš Aslan. To je její práce. Nekecej, ne, je to naše práce. Když si poberem penízky. V tom hradu to vypadá fakt krásně v té hře, dali si s tím práci a mají to fakt pěkné. Takže... A máte tady... Jo, ha, já musím jen pušit, stejně i tak. Musím si zase zvyknout, že... musím si vzpomenout na ty. Prostě... Jsem to dlouho nehrál, no. Tady tuhle misi. Tak už dávno jsem ji naposledy projel. Tady bude zlobr, takže to mě bude dost starat. A snad to neřve. Jo, musí to udělat ale Aslan, tak už to udělala. A na tož by nám mohli pomoct. A nepomoct. Je volná, takže to je... Tady bude černý dým. Ano, černý dým. Nevím, co to přesně je, ale vadím světlo. A se silají na mě něco takového. Díky bohu, že tady mám hlovací stroj. A se silají na mě vlky. Tady je její trůn. Tam se bude muset dostat. A z toho trůnu není co nejde. A na to, že Zuzka pořád hituje rukama, tak už je taková silnější už. A tady zase nabereme penízky, super. Takže budeme mít peníze na kouzla. Ale že bych takhle přišel o státu peníze, to se mi nějak moc často nestává, no. No, to nevadí. Snad nevadí. Vyhýlím. Máme dvojnásobné hýlení. Dobré. Ne, tady si musím pohnout. Dobré. Ne, to byl nějaký dobrovolný, aha. Ne. Tak od. Tohle je ten... Dobré. Vyhl nás. Hodná holka. Když se to taky regeneruje. Když střelíme šip, taky se doplní. Máme to nekonečno. Ale když střílíte hodně pořád, tak vám to může dojít a musíte počkat, až se jí to doplní, ale to není, to se nestává, takže to vůbec nevadí. Šup nahoru. Budíš světlo. Tak. Co s tím dělat. Asi to můžete jen posouvat a tím získanete
ty peníze. A nebo musíte vzít a dát to k tomu. No to není dole. Ale je to furt. Hej, jo, haja, omluvám se, mačkal jsem, jo. Tak. A... Ale od Zuzky, od Lucky lékvary má docela výhody, protože jestli léčí jakékoliv zranění, to znamená, že musí léčit i rakovinu a tak. Možná jestli se počítá zuby jako zranění, možná, že je vylečí taky, takže to bylo docela k užitku. A nemuseli byste v podstatě chodit k zubaři. Teda dokud by vám nenarostly normální zuby, mlečňáky ne. Přece nechcete opravit mlečňák. Ty nejsou zase tak pevné jako ty normální. No super, ty nic nevíš. Srdíčko. Tak to nepotřebuj, tady budou chodit ti vlci. Au. Výborně. A když to by pořád mohl udělat Asla. Zase ten. Trochu máknout. Tak, no i tak nás vyhýl. 75%. Kolik mám peněz? Já to pokupuju všechno na konci tady asi toho. Na tu velkou zbraň. Ale na, díky bohu, že tady aspoň nemají ty zbraně. Jdeme, jdeme. Nejvíc mě dostane, že jim tady můžete čumit té zůsté potupy. A nic tam nemá, ani ty majitky, takže to je fakt divné, no. Teď nevím, jestli tady není potřeba cinka, ale myslím, že ne. To je na ty okra. Kurde. Já se ho můžu ochočit. To je vlastně ten. Já ho zabil. Já jsem bral. Teď si chci ho počít a zabijme. No. A dorazím. Hej, tak to si se nerobíš prdel. Hej, zkus mě vykryt, vole.
se. Teď nás zkus všechny vyhýlovat. Ano, přesně tak. Tak, dobré. Dobré. Nic. Nic se s tom nejde dělat. Tak, ale s tebou ano. Proleď se. No ale, ona ho tam žlukla. Máme bonusový předmět. Já chci penízky. Já prostě musím mít ty peníze. Vydejte mi peníze. Přesuneme to do druhého rohu. Ještě mi to nevydalo ten poslední. No. Yes. Tak. Já jsem mluvám za tohle nudné posouvání, ale... Chci peníze, potřebuji peníze. Tak. A tady bude zlobr. Proč nezůstali nahoře? Vidíte, já vám to říkal. No. Ne, fagot. Chápu, kde je teď Aslan. Myslím, že ten mi s tím něco udělal. Ne, to je šůru. Já chci ten bonusový ten. Já můžu dostat sem. A dělej. To můžu odsouvat. Na té ry tyhle peníze asi kašlu. Tady na tyhle peníze kašlu. Jo, co jí máme. A teď tady tenhle ještě. Ne. Dobré. A Aslan tam na něj vyskočil. Co? Pantomnus, to je báječné. Pantomnus, to je báječné. Jo, a karače je kámen. Pokud tomu se začal brečet. I když to oživil jako první, ale... Ten kámen praskl z toho, jak Aslanovi strašně smrdí z huby. Kde se tu berete? Ano, pan Turnus. No, pro tento díl by to zase mohlo být všechno. Žádný umření jsme neměli. Takže jenom skvěle. A co si koupíme? Koupíme si sluneční rychlost. A od Petra potřebuju...
tohle a udar štítem, zlobří zhouba, do prdele, to už nemám. Kdo dal? Co Zuzka? Nemá tu něco Zuzka? Ne. Edmund má úplně to samé co já, že? Kromě toho úderu štítem, to máme jenom my, protože protože máme štít, takže já si koupím úder štítem. Tak ne, tak si koupím rotující čepel. No, tak to by mohlo být vše. Asi zase z tohohle dílu. Takže pokud se vám video líbilo, tak určitě budu rád za like. Pokud se vám... Hej, to prostě... Moment. Tahle hudba je fakt jako nádherná a blížíme se k předposlední bitvě. Předposlední misi. No takže takhle. Pokud se vám video líbilo, určitě budu rád za like, pište komenty. Pokud se vám líbí můj kanál nebo jiné série videí, určitě budu rád i za like, koment, to už jsem řekl. A pokud se vám líbí i jiné videa, které vidíte v popisku videa, tak určitě se koupněte a tak dále, ty blbosti. A tak se zatím mějte, užívejte si, protože uploaduju to ještě, nevím, no dneska už asi ne, ale ještě o prázdninách velkých a už je poslední týden, už je dneska čtvrtek a zkusím to nějak udělat do pátku, do soboty. Takže se mějte a zdar.